Foťák? Je foťák, no. A to si potom připojíš nové na ten, ne? Na počítač, no. Já tady k tomu snad mám kabel. Podívám se, jestli mám k tomu kabel, nejsem si jistý. Dobré, že taková malá kamera. Já jsem ten kabel někde prošustroval, ale když nemám kabel, tak já mám čtečku karet. Je krásná ta kočička. Evo! Byla to tak často. Ty jsi krásná. Moc krásná. Hned bych si ho vzal. To chtěl dát, víš, dál, ať... Cindy! To jsem, pojď. A je větší než popelka. Jo? Popelka je malá. Musím na ten kotel zajít. Kolik váží? Už. Nevím kolik. 3, Nevím. myslím. Popelka má taky 3 kila. Ona má 3 roky. Jo, máš. Kde jsi to dala? Popelka má tak 5, si myslím. Kde to máš? Ne, přijdu, já na kotel, jo? Já to přinesu. Krásná kočička. Když tak pouští popela v půlky? No, pouští strašně. Ty jsi krásná. Lízej se. To nebaví nějaká kamera, že? Tam se dívej. V čem je? Ne, to je dobrý takhle, to nevadí. Krásná. Vidíš ho tam? Jaká byla cesta? A tak celkem to šlo. No, nikde nebyly žádné komplikace dopravní. Nikde ani nesněžilo, zašlo až za Frýdkem. Tu taky tak je to. Přejdu? No, co pak? Mamka. Natočím tě, chceš? Ne. Už je památku. No. A i s kočičkou tě natočím. Chceš? Nedlubě se to nosit. Fuje to. Chceš vidět normální kočku, jak vypadá vedle? No. Já se divím, že mě zla. Nebo Tak já mám i normální kočky doma, takže já to vím. Má krásně chlupatý ocas. Tím mývalové mají krásně chlupatý ocásky. Mici. Micinko, pojď sem. Nechnu, Evo, prosím tě na pokoj. Je pěkná taky, pěkně zbarvená. Jo? Já se to přiblížím. Menší, normální. Nač? Nač? Pojď sem. Normální kočka je menší. Nač? Mám tu dost? Moji. Karolinko, dej mi to. Tak, můžete mi točit, vejku. Nezničila, neboj, to ta správně, ano. Jo, Kají, to ta správně.